Dobrý den, dámy a pánové, dnes opět z Jižní Moravy. Hlásíme se vám z obce Jevišovka, ze stejnojmenné obce jako říčka, která jí protéká. Obec má asi 700 obyvatel a nabízíme vám tady nádherný rodinný dům. Vstup do domu se zádveří je vkusně umístěn do předzahrádky. Chodbou tvaru L se schodištěm se dostáváte do předsíně, ta má skoro 9 metrů čtverečních. Z předsíně přímo vstoupíte do jídelny a kuchyně, obě dvě asi 10 metrů čtverečních, na které navazuje za lamelovými dveřmi prosvětlený obývací pokoj. Ten má přímý výstup balkonovými dveřmi na zahradu. Dalšími místnostmi jsou dva pokoje o velikosti 9 a 13 metrů čtverečních poblíž sociálního zázemí, koupelny a samostatného WC. Poslední obytnou místností v přízemí je ložnice s 13 metry čtverečními, opět orientována do ulice. Suterén nabízí mimo průchozí garáže, která má 19 metrů čtverečních a lamelová vrata, i nadstandardní prádelnu, ta má úctyhodných 24 metrů čtverečních. Další obytnou místností je pracovna z bývalého sklepa a sklípek, respektive dílna s 9 metry čtverečními. Do dvora je velmi příjemné přístupné technické zázemí, kotelna s prostorem na uskladnění tuhého paliva, obrovská místnost celkem s 22 metry čtverečními. Výčet možných obytných prostor nekončí. V podkroví, oddělené chodbou, jsou další dva pokoje s velikostí okolo 14,5 metru čtverečním každý, připravený k obývání. Zbytek půdy, přibližně 40 metrů čtverečních, může sloužit k uskladnění pracovních věcí nebo do budoucna jako další možné ubytovací prostory. Suterén je asi 220 cm pod úrovní terénu a je odkanalizován samostatnou přečerpávací jímkou do kanalizace. Topení je na tuhá paliva, voda je městská a je přivedena do 200 litrové nádrže na ohřev, plyn je přiveden až k domu. Co říci závěrem, dům je v klidné části obce, byl postaven v 90. letech a dokonce je k dispozici i původní technická správa. Je velice pečlivě opečováván a myslím si, že to může být velmi zajímavé bydlení anebo penzion, případně i rekreační chalupa. Těším se na vás na prohlídce.